Třebice, Viktorie Nováková. Tímto by se to mělo uzavřeno a jdeme na stav kluku. Vážení přátelé a závodáci z kategorie 8-9 let, jsme připraveni ke startu. Je to jako poslední kategorie, ten velký okruh s těmi skoky. Doufám, že se kluci těšíte. Jedete, jak jsem říkal, tři kola. Důležitá informace hned pro začátek. Dneska ty tři kola dojíždíte úplně všichni. Nejenom ty vepředu, ale i ty vzadu. Umíte kluci počítat do tří? Takže do tří budeme zvonit do závěrečného kola. Všichni v cíli, kdo dojedou, dostanou medaily. No a byl z vás už někdo na downhillu? Výborně. Takže se přesuňte potom, kdo nebyl na downhill. A jede z vás někdo dneska junior trofy maraton. Jedeme o krásné medaile a jedeme hned před family jízdy. Tak doufám, že chlapáci z této kategorie jsou připraveni. Thank you.
Thank you.